Já si dovolím ten dnešní webinář zahájit. Zahájím tím, že se představím. Mé jméno je Radek Ščotka. Pohybuji se v oblasti řízení rizik, problematiky, která na to navazuje, jako jsou interní audity a projektová řízení, již desítky let. Z hlediska nějakých dalších odborných zkušeností jsem ekonom a během těch desítek let, co se pohybuji na trhu, tak jsem kdysi začínal v rámci finančních institucí, bankovnictví, kde jsem byl na různých pozicích a s řízením rizik jsem přicházel do denního styku. No a posléze jsem se dostal do oblasti auditu a konzultačních služeb a posledních mnoho let se právě věnuji projektům, kdy klientům z různých oblastí, ať to je ta finanční branže, nebo jsou to společnosti různě veliké a působící nejenom v rámci České republiky, ale i Evropy a nadnárodní koncerny, tak se snažíme s kolegy nějakým způsobem v rámci společnosti Argeus ta rizika spoluřídit a dávat různé nezávislé analýzy a participujeme na různých projektech, kde právě řízení rizik a jejich správné zvládání je nějakým předpokladem co nejvyšší míry úspěšnosti různých projektů, různých investic a podobně. Takže tolik úvodem, co se týče mého představení a já bych teď šel k té oblasti týkající se dnešního webináře, který je v této fázi pro vás, co vás problematika risk managementu zajímá, bezplatný. Abychom si představili nějaké základní informace, tak já jsem se právě rozhodl koncipovat to dnešní povídání do několika bloků. Jeden z těch bloků bude náhledem na základní oblast vlastně rizik, která máme v nějaké denní konfrontaci, která zkrátka kolem nás existují, jsme jim vystaveni, ať chceme nebo nechceme, zkrátka rizika nás obklopují a každý nějakým způsobem ta rizika reaguje buď intuitivně nebo vzhledem k nějaké své pracovní pozici, k nějakému postavení s nějakou mírou obezřetnosti a prozíravosti a snahy, aby ta rizika měl pod kontrolou. Další část té dnešní přednášky přes internet bych potom cílil do velice zajímavého segmentu, kde ta dnešní rizika bohužel se týkají naprosté, a to bych řekl, drtivé většiny z nás. Ať jsme občany, nebo podnikáme, nebo vedeme nějaké společnosti, a to jsou rizika spojená s energiemi. Ty energie jsou samozřejmě teď pro nás všechny velice citlivou záležitostí, protože dosahují extrémních hodnot. A na téma, jak vlastně k těmto rizikům přistupovat a jestli je tam šance ta rizika si nějak ošetřit, bych se taky vyjádřil. Zvláštní část bych věnoval problematice ESG, ta zkratka těch písmenek, chcete-li ESG, z anglického významu slov ESG, vysvětlíme se pro ty, kteří se ku příkladu k této oblasti rizik ještě nedostali, tak si vysvětlíme určité souvislosti a detaily.
Ale co je tím společným jmenovatelem a domnívám se, že v těch dalších letech nás to bude provázet všechny, to je zase ta provázanost těch rizik skrz veškerá odvětví, skrz veškeré obory. Zkrátka žijeme v nějakém prostředí, kde je dána nějaká legislativa, nějaký právní rámec a ať podnikáme, ať jste osoby OSVČ nebo jste manažeři, investoři, máte na starost týmy desítek, stovek, tisíc lidí nebo sebe sama pouze, tak ten dopad té problematiky prostřednictvím rizik ESG vás možná bude také nutit k nějakému zamyšlení, zda ta rizika už nějakým způsobem vnímáte a jestli jste schopni na ně v následujících letech dostatečně reagovat, aby tak říkajíc nikomu neujel vlak. No a v té závěrečné části bych rád představil kurz, který samozřejmě na Labě jsme připravili pro vás a to je, jak rizika efektivně řídit. Takže s dovolením bych přešel k tomu upřesnění toho cíle. Dnešní cíl toho webináře je spojen s tím, že si povíme základní teze související právě s risk managementem, do jaké míry ta rizika v tom dnešním světě umí nebo neumí odpovědné osoby vůbec identifikovat na to, že je nějakým způsobem řídit, jestli je tam nějaká míra predikce a potom, jestli funguje ta zpětná vazba, protože samozřejmě rizika, pokud je člověk vnímá, tak by se měl vůči těm rizikům nějak zařídit, nastavit si procesy v podnikání, ve firmě, v investicích a snažit se vlastně být na různé varianty těch rizik připraven. Takže já bych vám k tomu uvedl nějaké příklady z praxe s nějakými komentáři, právě které se vztahují k dnešní složité době, kde ta rizika, která někteří v minulých letech nevnímali nebo neuměli nějakým způsobem vnímat, tak najednou jsou v řadě těchto rizik, respektive dopadu těchto rizik vystaveni. A ani někteří v nejčernějších scénářích, když jsem hovořil s některými představiteli významných společností, významných firem, které vládnou velkým kapitálem a mají velká aktiva, tak jsou samozřejmě určitou škálou těchto rizik samozřejmě překvapeni. Naopak jsou společnosti, které více ta rizika umí zvládat, umí s nimi pracovat a proto to překvapení není u nich tak velké. Takže pojďme k té první části risk managementu. Rizika samozřejmě v tom dnešním světě nelze vnímat jako něco selektivního. To znamená, že by si jedinec řekl, no tak moje podnikání nebo moje společnost není přece postavená na tom, abych řídil biznis přes rizika. Může někdo namítat, že nemá pojišťovnu nebo nepracuje s nejvíce rizikovými procesy, tak je nějakým způsobem dává na vedlejší kolej. To je právě ten problém, který velice často vnímáme u řady jedinců nebo firem, kdy silně podceňují právě tu propojenost dnešního světa. Podívejte se, jak se za posledních 10 let
kdy je to zrychlení obrovské. Svět, ekonomika, biznis ještě silněji zglobalizovali. Ta míra toho celosvětového propojení těch obrovských provazeb, závislostí, ta se projevila z hlediska těch rizik právě velice tvrdě. V době, kdy přišel COVID, když si uvědomíte, co všechno tato globální rizika způsobila, tak ten COVID se svými dopady je jednou z takových těch nejčernějších, řekl bych, až velice problematických skupin rizik, které dopadly na úplně všechny. Protože ty viry si samozřejmě nevybíraly, tam zkrátka v momentě, kdy našel toho hostitele, tak bohužel řada těch obětí v tom celosvětovém měřítku byla velká a ty státy na takové pandemie nikdy nebyly připraveny dostatečným způsobem. Může někdo říct, do jaké míry se dá na takový typ rizika globálních pandemií se připravit či ne, ale věřte tomu, že pokud funguje nějaký stát, nějaké společenství, které je schopno pracovat systematicky, zná krizové scénáře, ví, jakým způsobem by měl mít nastaveny právě určité havarijní plány právě pro tyto, řekněme, nestandardní typy rizik, tak to jsou určitě státy, které tyto hrůzy globálních rizik jsou schopny zvládat lépe než instituce nebo společnosti nebo země, které zkrátka spoustu věcí neřeší. Otázka, proč je neřeší, zda chtějí, jestli tam ta vůle je, nebo nemají k tomu třeba dostatečné finanční zázemí, odborné předpoklady, nemají na to lidi, nejsou tam schopní manažeři, anebo jsou tam pouze neschopní politici. I to jsme viděli v těch minulých letech. Tohleto riziko nebo tato skupina těchto globálních rizik, jak jste jistě všichni zaznamenali, měla obrovský dopad z hlediska té časové vlny. Je to takové dlouhé a zároveň pomalé tsunami. Proč pomalé? No, protože klasické tsunami je velice rychlé a dopad toho rizika všichni vidí v řádu několika hodin. A tak, jak je dneska svět propojen, tak tu informaci máte de facto online. Kdežto dopady té globální krize u třeba toho COVIDu, tak ta se pomalinku dostávala do všech oblastí lidské činnosti. Takže do dnešního dne, jak se rozbily dodavatelsko-odběratelské vztahy, jak se rozbilo fungování fabrik, fungování spedičních služeb, jak se vytvořily určité stopky v objednávkách a potom zase rozběhnutí některých továren, některých obrovských celků. Tam byly obrovské technologické pauzy, společnosti přišly třeba o své zaměstnance, ti lidé odešli třeba z toho oboru, nebyli schopni zase v následujícím období nabrat. Tak to všechno dneska sklízíme, jaksi neblahý dopad těchto rizik, protože pořád všichni řeší to, že nefunguje ten systém just in time. Nefungují dohodnuté dřívější smluvní závazky. Nefunguje to, co v těch minulých letech ten globální svět si hladce nastavoval. A de facto jediným omezením bylo, jestli je tady nějaký konkurent, který bude ještě rychlejší, nebo levnější, nebo kvalitnější. A najednou ten svět se dostal do fáze nových rizik, nových procesů a neuměl si s tím poradit.
Takže to, co je důležité pro vnímání rizik, je právě ten náhled, abyste každou aktivitu, a opravdu ta aktivita může být malá, spojená s podnikáním, nějaký one-man show opravdu jedné osoby. Stejně tak podnikatelská aktivita nějaké nadnárodní společnosti obchodované celosvětově na všech burzách a působící globálně na celém světě, tak každá jejich aktivita je spojena se riziky. To znamená, s určitou mírou rizika se mi pojí každý krok toho biznesu, těch činností. A to, co by měl vnímat ten jedinec, tak v momentě, kdy se začneme bavit o procesu, jak nastavit ta rizika, tak je tam samozřejmě ta snaha, aby klíčová rizika měla ta firma pod svou kontrolou, to znamená o těch nejdůležitějších rizicích věděla, to znamená ta snaha identifikovat většinu rizik a ne potom být pouze překvapen, a samozřejmě nastavit k tomu určitá protiopatření, aby ta rizika tu instituci totálně neohrožovala nebo neparalyzovala do nějakého stavu, kde by si nevěděla rady, jak dál. Tak, co je důležité, aby ta rizika na jedné straně si ty společnosti uměly nějakým způsobem identifikovat a zároveň je řídit, nastavit ta opatření a udělat nějakou politiku obrany, tak to samozřejmě předpokládá v těch společnostech, aby tam byla nějaká metodika. Metodika, která by ta rizika rozumným způsobem nejenom implementovala v té společnosti, ale pomáhala v praktických procesech s těmi riziky nakládat. Tam jsou důležité momenty, aby ne to, co chce třeba jedinec nebo vedení té společnosti nebo vlastník, ale tam je důležitý ten moment, aby to řízení rizik se stalo součástí celé té instituce, celé té firmy. To znamená, aby to bylo možno nějakým způsobem v té společnosti, v té které instituci, v té které firmě implementovat v té struktuře. To znamená, pokud se někdo ku příkladu domnívá, že řízení rizik může řešit pouze jeden odbor nebo jedno oddělení nebo jeden risk manažer a potom ta firma ku příkladu o stovkách nebo tisících zaměstnanců bude už od těch rizik, tak říkajíc, ušetřena, tak to je kapánek nedostatečný náhled nebo nedostatečná informace o tom, co risk management ve společnosti představuje. Ten důležitý předpoklad se nám právě pojí s tím, aby ta rizika byla součástí té firmní politiky. To znamená, aby ti, kteří ta rizika řídí na nějakém odboru řízení rizik, s těmi riziky seznámili a komunikovali se všemi ostatními úrovněmi, to znamená od vrcholného vedení té společnosti až po toho posledního zaměstnance. Vím, že může někdo říci, ale tak jaká rizika může řešit firma, která dělá úklid. Může to znít absurdně, ale i ta firma, která uklízí, tak musí vnímat ku příkladu bezpečnostní rizika. Protože když se budeme bavit například o únicích dat z některých firem, tak bylo identifikováno, že to nebyli ani tak často ti hackři, kteří se dostali například na firemní servery a zcizili důležitá elektronická data, ale byl to jedinec, který byl například zaměstnán u externí společnosti, která zajišťovala úklidové služby. Takže
je důležité vnímat ta rizika od toho nejvyššího patra až po to poslední. Ty další předpoklady, aby ten risk management v té společnosti dobře začal fungovat, tak je spojen s tím, že samozřejmě nikdo není s prominutím narozený s certifikátem nějakého risk manažera. Nikdo vám nespadne z nebe, pokud si samozřejmě odborníka najmete, tak je to jiná věc. Druhá záležitost je, že ne všichni zaměstnanci v rámci nějaké instituce o risk managementu slyšeli a ne všichni jsou schopni vlastně pochopit, co to riziko znamená, co se s tím pojí, nebo naopak, co riziko není a jakým způsobem k těm rizikům přistupovat. Proto je velmi důležitý krok, který se pojí s proškolením. A to nejenom na té úrovni managementu, byť tam by se samozřejmě mělo začít, protože za tu politiku řízení rizik je vždycky odpovědný ten nejvyšší management. Ale potom jsou to ty další odpovědné osoby. To znamená všechny osoby spojené s tím procesem. Jakýkoliv proces určitého oddělení, úseku, ať je to výrobní firma, obchodní společnost, nebo je to ku příkladu ministerstvo, nebo je to třeba obec, nebo je to i nějaký státní celek, tak tam všude by ti lidé za dané oblasti, dané procesy a navazující rizika měli mít definovánu odpovědnost. Tam, kde nemáte odpovědnost, tak co tam nastává velice často? Nastává takový ten efekt, kdy to dám do uvozovek, nikdo za nic nemůže. To znamená, když je v té instituci nějaký průšvih, tak se logicky k němu nikdo dobrovolně nehlásí. A na druhou stranu, pokud tam ten proces z hlediska nějakého organizačního managementu a řízení není dokonalý, no tak se ta vina, tak říkajíc, za nějaké naplněné riziko ani nikomu nepřiřadí. A najednou se zjistí, že jsou tam neidentifikované procesy a jsou tam taková ta bílá místa. A naopak, to, co by mělo fungovat, když se řízení rizik v praktickém režimu zavede, tak ke každému procesu by kromě té odpovědné osoby, což většinou bývají ti vedoucí pracovníci, protože ti pod sebou mají týmy, tak jsou potom jednotliví pracovníci, kteří jsou v pozici určitých vlastníků těch rizik, to znamená těch osob na té nižší úrovni, který s těmi riziky pracují na denní bázi. Nemusíte se děsit toho, že by každý pracovník byl risk manažerem. O tom to není. Je to pouze o tom ty lidi odborně vyškolit a vysvětlit jim, jak s tím rizikem mohou nakládat a jak ho ošetřit, aby jejich práce byla právě realizována s co nejvyšší mírou opatrnosti a zároveň odpovědnosti, aby neškodili ani sobě, ani té instituci. Tak, ty definice, jakým způsobem se můžete dívat na řízení rizik, jsou velice rozsáhlé. Já vás nechci v rámci toho webináře nějakým způsobem definicemi zahlcovat. To, co si dovolím konstatovat, je, že každý ten proces řízení rizik je nutno vnímat jako komplexní celek. Ta komplexnost spočívá v tom, že lidé, kteří jsou například odborně zdatní v některých druzích rizik, pro příklad je to výrobní společnost a je tam výrobní náměstek nebo vedoucí osoba odpovědná za výrobu,
tak on velice dobře ví, co se mu pojí s těmi potenciálními hrozbami následně z riziky v tom výrobním procesu. Jenomže ta fabrika nebo ta instituce se samozřejmě skládá z několika dílčích celků. A stejně tak by o těch rizicích měli velice dobře vědět i ti další odborníci na těch dalších odděleních, na těch dalších závodech, útvarech, nazývejme si to každý v tom svém organizačním uspořádání, ve kterém se nachází. Proto je tam důležité zmínit nutnost toho komplexního celku. Ten komplexní celek nejenom předpokládá, že každá ta součást je přes ta rizika řízená, identifikována i ošetřená, ale že navzájem i spolu komunikují o těch rizicích. Tady jeden náš kolega kdysi zmínil jeden důležitý fakt, že v momentě, kdy ta rizika jsou vytržená z té společnosti, z toho kontextu, tak potom nastává ten typický dominový efekt. Možná jste to zažili buď v soukromém životě, v soukromém podnikání nebo na nějakých manažerských postech, nebo na nějakém projektu, kdy většinou, když se jedno riziko naplní, nebo chcete-li realizuje se, to znamená, už se zrodí bohužel ten negativní dopad, ten průšvih, chcete-li, tak to velice silně navazuje na další rizika. Takže najednou z jednoho problému je problému 10, a při velké rozvětvené organizační struktuře, tak jak jsem na začátku vzpomínal globální ekonomiku celosvětovou, tak je tady velký komplexní celek a obrovské množství realizovaných rizik. A čím je to větší, tak samozřejmě logicky i dopady těchto rizik jsou potom bolestivější a pro ty instituce, pro ty jedince i citlivější. Proto se během podnikání různých lidí v tom čase, během toho jejich zrání a vývoje, snaží ti odpovědní jedinci a vlastníci firem během svého podnikání ty projekty postupně řídit nějakým sofistikovaným způsobem. A to řízení právě velice často začíná tím, že se snaží řídit rizika, aby je právě nic nepřekvapovalo. A pokud je něco překvapí, tak aby to bylo v nějaké minimální míře, kterou jsou schopni ustát. To stejné máte ve světě investic. Dneska je spousta lidí, kteří vnímali léta minulá jako léta, kdy jakékoliv investiční nástroje, jakákoliv aktiva jenom rostla. To znamená, před 5 lety si koupili nějaké akcie a ty akcie rostly. Koupili si třeba nějaký jiný investiční nástroj, nějaký investiční fond, taky rostl. Burzovní index stejně. A nebylo to o tom, že řada těchto investorů se rozhodovala na základě analýzy. Bohužel řada investičních rozhodnutí byla spojena s nějakým rozhodnutím davu, nebo chcete-li s nějakou mediální masáží. Představte si, co probíhalo před mnoha lety, kdy se začalo trošku více mediálně objevovat slovíčko Bitcoin a podobné virtuální měny. Někteří jedinci měli pocit, že když nezainvestují, aniž by si analyzovali související rizika, tak měli pocit, že jim ujede vlak a tím pádem už to pro ně nebude výhodné. Dneska některé tyto jedince můžete opět v médiích zaznamenat, ale už je tady ta druhá strana mince, kdy přiznávají, že ku příkladu v rámci svých investičních rozhodnutí
ty analýzy na těch rizicích neměli, nebo je měli spíš jako citovou záležitost, než nějakou strategickou a řekněme provedenou investici s chladnou hlavou. A dneska je řada jedinců na různých investičních nástrojích ve velkých ztrátách. Takže kdybychom si měli říci o té prioritní úloze, tak je snaha, aby to řízení rizik sloužilo vám. To znamená, vždycky by to toho jedince nebo tu instituci mělo chránit od těch škod nečekaného rozsahu nebo velkého rozsahu. Nikdy by se nemělo samozřejmě v různých podnikatelských projektech, investičních projektech, ve výrobě, v obchodě sázet vše na jednu minci, v jedné výrobě, v jednom oboru. Jsou to věci, které samozřejmě musí mít nějakou analýzu, musí to být nějakým způsobem odborně připraveno, protože pokud je to jenom intuitivní řízení, tak intuice funguje jenom velice omezenou dobu. A kdybychom si vzali třeba posledních 10 let, kdy ty ekonomiky, řekněme, úspěšně rostly, tak se obávám, že ti lidé, kteří ta rizika neřídili předtím, tak jsou teď ve velmi negativním rozpoložení, protože se právě potýkají s řadou těch nahodilých událostí, které si předtím v dobách klidu, rozvoje, obrovských zisků žádným způsobem neanalyzovali, protože předpokládali, že to potrvá na věky, což samozřejmě nic neroste do nebe. A to stejné je v jakémkoliv oboru. Takže být připraven, to je jedno z důležitých hesel, které vám dá správné řízení rizik. Ten risk management by vám samozřejmě měl pomoci s tím, jakým způsobem nejenom ta rizika evidujete, vyhodnocujete, ale měl by pomoci právě ve srovnání s konkurencí být více připraven, být lepší. Já to přirovnávám někdy k logice, která se používá v šachu. Šachová hra je samozřejmě založena na tom, že máte nějaké informace, se kterými pracujete v současném stavu, tak jak jsou ty figury na šachovnici, ale musíte analyzovat dopředu. Musíte přemýšlet, jaké varianty, jakých možných tahů na té šachovnici mohou nastat. A samozřejmě zejména u toho protihráče. Protože pokud si neanalyzujete dopředu ty další tahy, tak těžko můžete v té strategii dobře uspět. Gro řízení rizik by mělo být propojeno s myšlenkou, že člověk se snaží rizika řešit do budoucna, to znamená předvídat. Takže snažíte se o to, abyste si ty své potenciální problémy, říkejme těm potenciálním problémům hrozby, rizika, abyste si je ošetřili a ošetřili si je v současné době. Risk management není řešení problémů, které už nastaly, to znamená, už je tady ten požár a my hasíme. To je ta špatná politika, to je ex post řešení. Ale řízení rizik ve své prioritní podobě je právě nastaveno v té politice ex ante, předcházet problému v drtivé většině. Tím nechci říct, že risk management není schopen reagovat na nové situace a řešit právě takové stavy, které nenastávaly v minulosti, ale v současné době se vyskytly. To mi připomíná velice ožehavé téma, které souvisí
právě s tím, co se děje v dnešním globalizovaném světě, a to je trh s energiemi. Já jsem jeden ten slide právě na ty energie tady zacílil, abych vám aspoň ve stručnosti řekl nějaké komentáře k tomu, co bylo v oblasti těch rizik na energetickém trhu velice podceňováno a co nebylo dlouhá léta řešeno. Nejdřív bych dal náhled tady České republiky. Možná někteří z vás v rámci svého pracovního postavení nebo profese jsou nuceni se zaobírat tím, za kolik vaše společnost, vaše organizace nakupuje energie. Protože je to významná nákladová položka a ti, kteří toto riziko vnímali v těch minulých letech, tak se samozřejmě už tehdy v dobách, řekněme, velice nízkých cen energií a těch navazujících komodit, tak se snažili dělat si nějakou strategii, zajistit si tu příznivou cenu, ku příkladu na delší období, anebo si zajistit nějaké své vlastní nezávislé energohospodářství, energetické zdroje. A potom byli samozřejmě jedinci, kteří toto neřešili, protože v té instituci nebo v té společnosti nebyl nikdo, kdo by upozorňoval, byť okrajově, na hrozby typu možného ohrožení té instituce právě z důvodu nízkých cen a předpokladu, že ta křivka, kde byl absolutní nesoulad mezi dostatečným, řekněme, kapacitním potenciálem pro výrobu a obchod a na druhé straně trhu, který neustále rostl a energie spotřebovával. Takže ten komoditní trh s energiemi byl docela silně podceňovaný. A nejhorší to bylo, že tato rizika jsou spojená s hodně s riziky z kategorie politických. Já nechci, aby tento webinář měl nějaký politický rámec. Ale v rámci řízení rizik musíte prosím počítat zejména z kategorií geopolitických rizik, zvláště v segmentu energií, protože pokud se podíváte na naši Českou republiku, chcete-li i východní státy, východní, střední, východní Evropy, tak si asi všichni víceméně potvrdíme, že nemáme tady nějaké dostatečné zdroje energie, které by umožňovaly těm státům bezstarostné žití. Vemte si, jaké obrovské deficitní obchodní saldo vytváří naše ekonomiky a potažmo naše firmy, my jako domácnosti, v platbách za energie. Když si vezmeme takové jednoduché náhledy na rizika spojené ku příkladu s fungováním dopravy, tak stále v České republice, ať je to osobní nebo nákladní doprava, ať je to doprava, která jde po vlastní ose, ať jsou to auta, kamiony, nebo je to železnice, nebo letecká doprava, tak to je všechno z velké části dneska spojeno s petrochemickým průmyslem. A to znamená, jsme tady závislí na dovozu ropných derivátů. My tady nemáme tyto zdroje. A stejně tak je to s komoditami pro tvorbu tepla, teplé vody. Není tady tolik tepláren, které by byly propojené například s elektrárnami, kde by se využívalo to odpadní a regulační teplo. To je tady takový elektráren pár a je tady pár navazujících aglomerací.
ale týká se to víceméně 20% trhu, ale 80% trhu má ta rizika značná. Takže to, jakým způsobem se bohužel naši politici postavili k rizikům energetické nezávislosti a řešení všech těch navazujících rizik, nám teď ukázala současná energetická krize. To, že základ té politiky byl nastaven nějakým mechanismem absolutní důvěry v dodavatelské vztahy se Ruskem, respektive s dalšími státy bývalého Sovětského svazu a s obrovským množstvím různých politických rizik. To je samozřejmě rozhodnutí politiků, ale já to zdůrazňuji z toho důvodu, že řada těch firem, které vnímaly, že ty energie nejsou právě zabezpečeny, tak si v minulých letech řada společností postavily své energozdroje, své například kogenerační jednotky nebo své fotovoltaické elektrárny a jiné. Takže snažili se například tu energetickou nezávislost zmírnit. Nelze se, prosím vás, stát absolutně nezávislým, to se málo které společnosti podaří, málo které domácnosti, ale ti, kteří tato rizika před lety řešili, tak jsou na tom samozřejmě lépe než ti, kteří to vnímali jako okrajové anebo o těch rizicích absolutně netušili. Ten pohled jednotlivých firem, států, ale i jednotlivců je například na rizika spojená s energiemi různý. Tak, jak je každý člověk jiný, tak samozřejmě jinak vnímá i ta rizika. Ale proč je právě důležité řešit ta rizika s energiemi? To právě souvisí i s tím budoucím nějakým politickým rámcem, který nám dává nějaké mantinely, ve kterých se můžeme pohybovat, protože jsme země, která je součástí Evropské unie. A ta definuje, kudy se ta energetická politika bude dál vyvíjet a ta rizika s tím bohužel úzce souvisí. Takže věřte mi, že i jedinci a společnosti, kteří o tom nechtěli přemýšlet nebo to neřešili, tak nyní jsou ve fázi, kdy je to donutilo. Proto na tom slajdu uvádím ještě ta rizika, kromě těch geopolitických, ještě environmentální, rozvojová, technologická, protože dneska technologie bez například zdrojů energie vám de facto nefungují vůbec nikde. A potom je zvláštní kategorie rizik ESG, o kterých bych se teď krátce zmínil na tom dalším slajdu. Jenom pro úvod, pro ty, kteří se například s těmi třemi písmenky E, S a G nesetkali, tak jsou to zkratky anglických slov. To Ečko environment, tak se týká samozřejmě toho životního prostředí a je to de facto kritérium, které řeší dopad těch rizik na firmy v oblasti životního prostředí. Takže ta legislativa Evropské unie, která začala už dopadat a v dalších letech se právě ještě rozšíří na společnosti nejenom velkého rozsahu, to znamená společnosti, které jsou například obchodované, kotované na burzách, ale i na menší SMIčka posléze a na veškeré odběratelsko-dodavatelské řetězce, tak ta rizika toho přístupu k životnímu prostředí budou jedna z těch klíčových. A to teď samozřejmě má nějakou souvislost například s riziky globálního oteplování a vůbec politikou přístupu nějakého odpovědného řízení. Druhá skupina pod písmenkem S značí sociální společenský balík těchto rizik a to zase v těch firmách má úzkou souvislost s tím, jak ty firmy se chovají ke svým zaměstnancům, jak mají nastavenou například svou personální politiku,
jak se chovají vůči svým spotřebitelům, jak jsou nastavené vazby v těch odběratelsko-dodavatelských vztazích, jestli ti jejich klienti jsou s prominutím ze strany té společnosti vnímání jako nutné zlo, anebo je tam ten slušný proklientský přístup a tak dále. Třetí písmenko G, neboli spojeno s G, s corporate governance, neboli s řízením firem, tak to směřuje do oblasti rizik, respektive kritérií, která jsou navázána na odpovědné řízení těchto společností. A to se zase váže na ty procesy, které ta legislativa té Evropské unie přes ta rizika definuje. A víceméně ten celkový ráz těch ESG procesů nám bude ve velkém tu naši další existenci v oblasti biznisu, investic, financování, podnikání, i té legislativy tady na české úrovni silně, silně definovat. Tak já bych teď přešel k tomu, co samozřejmě si nějakým způsobem můžete vy v současné době s pohledem na ta rizika v těch dalších týdnech v lednu a v únoru v rámci těch lekcí, které jsme pro vás s kolegy připravili, vyslechnout s konkrétními příklady, jak si ve firmě ta rizika lépe a efektivně řídit. Já si myslím, že většina z vás k těm rizikům samozřejmě přistupuje nějakým způsobem, ať z hlediska své intuice nebo nějakého svého odpovědného přístupu. Nicméně snažíme se v rámci LABY vám tuto nabídku v těch následujících lekcích od toho ledna do února specifikovat. Když se podíváte na ten následující slide, tak jsou tam v těch jednotlivých dnech vysvětleny právě věci, které se pojí, jak pracovat s těmi riziky, jak vnímat ta aktiva. Vy, co pracujete na různých projektech nebo jste součástí projektového řízení v různých institucích, tak určitě pro vás bude zajímavé nějakým způsobem si připravit tu metodiku nebo zdokonalit se v metodice řízení projektu právě přes ta rizika, přes identifikaci těch hrozeb. Včetně toho, že se budeme věnovat i různým krizovým scénářům a havarijním plánům a těm rizikům, která jsou s tím spojena. To, co je podceňováno, tak je ve spoustě organizací ten risk appetite. To je samozřejmě ta chuť riskovat. Zkrátka business se nám pojí vždycky s nějakým rizikem. A teď my si můžeme velice dobře tu chuť toho riskování nastavit na tu přijatelnou úroveň. Takže bychom si vysvětlili, jak se to dělá, jakým způsobem je dobré na ta rizika nahlížet a přitom být úspěšný. Na té další únorové lekci bychom se potom hlouběji podívali na oblast strategie a řízení projektů, protože ty strategické věci, pokud se špatně nastaví na začátku, tak to velice často odnesou právě i ti ostatní, kteří se snaží ta rizika ze své pozice například vlastníka řídit dobře, ale je to špatně na začátku nastaveno. Potom jsou důležité procesy, které souvisí s politikou řízení těch rizik. To znamená zavedení, aby ta společnost byla schopna to implementovat od těch nejvyšších pater přes ty vlastníky, přes ty ředitele, přes ty výkonné manažery. Stejně tak velice často se nedaří řešit projekty,
kde jedna z těch nejvíce podceňovaných oblastí je právě nedodržení termínu, nedodržení toho budžetu, je to překročeno, nedodržení toho personálu. Zkrátka je tam obrovské množství rizik, která bychom si byli schopni vysvětlit a identifikovat a najít k tomu postup, jak se těmto rizikům postavit. Potom jsou to rizika, která jsem vzpomínal, která mají návaznost na globální zapojení firem. A jsou to rizika spojená s tím, že dneska není de facto jedinec nebo společnost, která by se mohla dát do nějakého ostrovního režimu. To by se ta společnost dostala na úroveň například státu, jako je Severní Korea. Ale i ta Severní Korea, která o sobě tvrdí, že se obejde bez ostatních účastníků žití na zemi, tak samozřejmě je v takové fázi, že přijímá například potravinovou pomoc, akorát o tom nehovoří doma. To znamená, neexistuje dneska v propojení světa riziko, které by nemělo návaznost na globální rizika. No a potom na závěr, na začátku toho března v rámci toho programu je potom oblast, která souvisí s finálním a řekněme s tím koncem potom toho projektového řízení, jakým způsobem se ta rizika dají podstoupit, dají řešit. Tak v rámci toho času máme tady nějakým způsobem prostor pro nějaké dotazy. Zeptám se v rámci těch otázek, pokud samozřejmě byste chtěli nějaké bližší vysvětlení, ten čas nám velice pokročil, jsem schopen vám samozřejmě nějakým způsobem odpovědět i teď. Někteří, pokud budete chtít nějaký písemný dotaz, tak je můžeme samozřejmě i ty písemné dotazy zodpovědět. Co se týče jakýchkoliv dalších otázek, máme připraveno takové celé řešení, takové balíky otázek a odpovědí samozřejmě v rámci toho školení, které jsem vám teď specifikoval. Pokud žádné další otázky byste v současné době neměli, tak vám popřeji hezký večer a budu se těšit na tom webináři za pár týdnů. Jelikož je doba adventní a blíží se Vánoce, tak vám na závěr popřeji hezké svátky, pevné zdraví a úspěchy v biznisu. Mějte se krásně. Naschledanou.